Vlasto, koncem března tohoto roku bude v Březnici koncert tří kapel, kdy nejznámější z kapel je Vypsaná fixa. Je tomu tak? Přesně tak. Přichystali jsme na přesně 30. březen, kdy jsou shodou okolností i velikonoční svátky, jak jsme přichystali pro nejen březnické, ale i okolní milovníky hudby. Akci s názvem Kačery Velikonoce, jak jste říkala, vystoupí Vypsaná fixa. Dále do Březnice přijedou Origami, známá příbramská kapela, a potom ještě pražská kapela Delivery. Proč jste se rozhodli právě pro tyto kapely v čele s Vypsanou fixou? My jsme dlouho přemýšleli, jestli na tyhle naše akce zvát jen vlastně regionální kapely, anebo kapely, u kterých buď máme nějaké známosti, anebo nějakým způsobem s nimi komunikujeme. A rozhodli jsme se, že zkusíme i kapelu republikového jména. Vypsaná fixa byla jedním z pěti jmen, na které jsme si jako ukázali, takže jsme s nima byli v e-mailové i telefonní komunikaci a nakonec nám z těch kapel vyšla ta Vypsaná fixa jak po nějaký hudební, tak po lidský stránce, po té komunikaci jako jednička. Dohodli jsme si s nima, plátli jsme si a myslím si, že jsme udělali dobře a že se na to všichni těšíme. Akce se uskuteční v Kulturním domě v Březnici. Je připraven ještě nějaký doprovodný program? Přesně tak, akce se uskuteční v Kulturáku v Březnici. My se snažíme na těch akcích nejen nějakým způsobem zabukovat kapelu, připravit bary a to je všechno, aby lidi vlastně přišli a jenom dělali dvě věci, to znamená pili a pařili, ale snažíme se, aby měli i další program. Takže na tuhle akci budou připraveny opět stolní fotbálky. Mezi kapelama, když se bude zvučit, tak budou připraveny soutěže o zajímavé ceny. Bude tam vlastně vizualizace, dekorace, takže ten kulturák chceme nějakým způsobem inovovat a nechceme, aby to bylo jako jenom kulturák, jenom hudba, jenom bar, takže určitě tam budou další akce, takže o zábavu bude postaráno. Tyto akce nebo akce tohoto druhu na Březnicku pořádají takzvaní kačeři, je tomu tak? Slyšel jsem o tom, asi to tak bude. Kačeři se snaží pořádat takovéto akce, teď vlastně tenhle rok jsme měli v zimě 4 akce. Děláme letní festival, snažíme se propojovat hudbu, sport, různý žánrů, nejen elektronickou a kapely, ale teď například na léto bychom chtěli udělat stan, kde by měl být jazz, blues, písničkáři a další takováhle jako, dejme tomu, inovativní hudba, která není běžně k vidění, takže kačeři stojí přesně za těmito věcmi. Ještě se vrátím k 30. březnu, to znamená k Vypsané fixe. Již jsou lístky v předprodeji nebo kde se dají sehnat? Lístky v předprodeji nejsou, protože nejdeme cestou předprodejů. Lístky budou k mání přímo na místě, ale doporučujeme, aby lidi přišli co nejdřív, protože kapacita samozřejmě nějakým způsobem omezená a ti lidé, kteří přijdou první, tak budou mít určitě nějaké výhody, ať to jsou welcome drinky, ať to je nějaká výhoda u stolních fotbálků, takže kdo dřív přijde, ten dřív mele.